Čímaj. Já čum, už to lítá! Vaš! Jo! Wow! Počká, to odložím pivo, Johnny. Nevylej mi ho, hej. Natáž. Hej, kámoši, no. Tmak, vy větší prdele. Ale já jsem rád, že jsi přišel do Valva. Poznal jsi to tady, tu kulturu, Valovskou. To je dobré, to je dobré, to je dobré. Ale už zapadl ten velký kámo. Hej, on bude začátku pomalé, a pak se rozjede jak svině. A nehorázně mozej. Už to lítá! Pojďte, kluci! Nice! Wow! Šťastný nový rok! Wow! Já to super vidím, bože, to je hej. Ne, ne. Já, vem to, drž to. Já to můžu držet, pán, natáčej. Vem to, hlupo. Nebo ne, ne. Natáčej, tak já budu natáčet, pak si to dám na fej. Je to blbě! Johnny, pojď sem! Pojď sem! To je epický, strašně moc, kámo! Jak hovado! No bude to začne leci boukat, kámo! To se rozjede, kámo, věř mi. Ať mě mám lásku, ty vole.